Takže s konstatováním můžu sdělit, že hra byla dokončena. Výsledky vidíte zde. Tady doplníme, že... Peťa vyhrál. To znamená, že nemůžu nárobit, takže Lukáš má nemý budu mé nárobit. Mytí s někým i. Mytí. Takovýmhle krásným dřezu. Za podpory. Jaru. Jak se cítíte, pane Matějka? Těšíte se na to nádobí? Tam? No, tak umeju to, nejde, aspoň umí to, protože to plává na ruce. Tý země tam, kurva. Co Míša, spokojený s hrou? Urputnej boj. A pije to už kurva na tě plesko. Ty budeš do dětí valek, ale nespadalem.